Sponzorem této epizody je firma Cebia, jednička v prověřování a zabezpečení vozidel. Díky této službě si můžete zkontrolovat auto před nákupem a předejít tak dalším problémům a ušetřit spoustu peněz. Ušetřit můžete také s kódem Liberecká perla a získáte tím slevu 100 korun na prověření. Tady by to někde mělo být nějaký vjezd, asi tamhle. Pak 36 hodin, to vám stačí. Třeba vypro hodně stánce? Tak ještě dál asi musíš. Aha. Jsme odbočili moc brzo. Dobře. By mohlo být ono. Ty kur... Ty vole. Děláš si pr... Doufám, že to slyšela s otevřeným oknem, ty vole. A ne, přednost zprava tam pro ten autobus neplatí, protože vyjíždí z pěší zóny, kdyby náhodou se někdo ptal. Navíc pak za mnou stejně jela ta ženská, nakonec taky přišla. Tohle mě ale dokáže fakt vytočit. Naváže oční kontakt, já zastavím a ona se otočí. No, on tam je chodec. On tam je chodec. Ty kokos. Jede, protože on jede rovně. To se nepodíval, ale prostě jela takhle rovně. Žádný sympatie, vole. No už choďte. To čo to? No normálně choďte. Tu vyletěla Peťko, baba. No jak sa jde, hej? Tu odpočuje, čo havárka bola. Chápeš? Ona normálně vyletí ti a nedá prednosť. No. Alright, are we making a left, Grandma? Right. So we're making a right? A left. So we're making a left? Right. Ty vole. Jede dobře, no to jako to nemyslí vážně a to jako jak mám já projet. Ty
Jako to nemyslíš vážně? Však jako... Jako to nemyslíš vážně toto. To si děláš prd... Ty vole, to si děláš ze mě prd... Jeď! Ty vole, jeď! Ty vole, to mě fakt... Kámo, to je... Tak ty vole! Nice! Že jde na červenou magu, ale říct jo no. Ty říkám tady, co se děje na ty křižovatce, tady je to neuvěřitelný. Proč řidič do fanouška nacouval, doteď nechápu. Jestli měl strach, že se nevyjde, netuším. Přijde mi, že tam je teda místo dost. Z nějakého důvodu mi to ale připomnělo tenhle záběr. To byla taky výborná situace. To si tak jedete, respektive spíš nejedete. Před váma se to jakž tak nějak zipuje. No, co neudělá řidič, prostě mermomocí se tam chce nacpat. I když na to nemá absolutně žádný právo, nepomůže si vůbec o nic. Třešničkou na dortu je ještě, že se rozčiluje u toho. To nepochopíš prostě. Co to je, pane bože? Ve firemním autě tohle předvádějí ty lidi. Naprosto chápu frustraci toho řidiče v té feldě. Cíle, to na ní chodit nemůže, co se do auta. To nepochopíš. Bych chtěl vidět, kdyby to auto začalo hořet, jak rychle by utekl. Video, respektive nehodu, s podobně nemohoucím člověkem už jsme tu před nějakou dobou měli. Ten tomu ale ještě dal korunu a od nehody ujel. Kdo video náhodou neviděl, určitě se mrkněte, stojí to za to. Co to mělo znamenat?
co?